Pěknou sobotu, vážení diváci, dobrou chuť, pokud zrovna obědváte. Vítám vás u pořadu Dolejte řediteli. Dnes přišlo mnoho dotazů, telefonátů, SMSek, e-mailů, poštovních holubů a dalších zpráv. První dotaz máme od bratra Řetislava Vomáčky, zvaného Sose, kuchaře Fogladova oddílu. Ptá se nás na pořad Cukr a bič. Bohužel bratra Vomáčku musíme zklamat, protože tento pořad bude trošku pozměněn, jelikož cukr byl sněden a už nám zbývají jenom samé biče. Takže tentokrát se budeme věnovat problematice, která jak používat dva biče zároveň a jak neublížit. V telefonátu od sestry Kytuše Brázdové Dělička se dozvídáme otázku, kdy bude do programu zařazen 144. díl junácké telenovely Nespoutaná lilie. Někdy. Další podnět nám přišel až z Brna Žabovřesk. Poslala nám jej SMS-kou naše neslyšící sestra Chloe Kounová, přezdívaná Boltec. Vadí totiž Vouz bratra logika pořadu Birdos rychle a jednoduše, protože skrz houštěn jeho vousu nemůže odezírat. Na podobnou věc si stěžuje nevědomá sestra Krtek Anna Nováková. Její vodící pes při spatření bratra logika v televizi začne nekontrolovaně vít. Za celý tým TVček, tak bych se velmi přimlouval, bratře logiku, ohol se. A tím končí náš pořad Dolejte řediteli. Dobrou noc. Hezké odpoledne.